Právě teď jsme v Globusu ve Štěrboholích a chystáme se splnit náš slib, a to je věnovat 2 plný košíky Klokánku ve Štěrboholích. Jdeme na to. Se bude muset prodrat, ale to nevadí. Děkuji moc, že jste nám pomohli tuhletu částku navýšit. Není za čas, já jsem rád, že jsme dokázali podpořit dobrou věc. Díky moc. Díky. Děkuju. Děkuju za to, že jsme vám mohli takhle pomoct. A já za celý Klokánek, Štěrboholi a náš fond ohrožených dětí vám také děkujeme.